Setkání fandů, příznivců a nadšenců volejbalu. Takový podtext má Veterán Cup, jehož 13. ročník se hrál ve Frenštátě pod Radhoštěm. Kluci, s kterými jsme začínali jako žáci, dorostenci, tak před těma x lety jsme se dohodli, že se budeme scházet dále. Potkáváme se celkem dost často, protože vlastně ty turnaje veteránů jsou teď takové trošičku v kurzu, bych řekl. Vlastně Frenštát hraje mistrovství republiky super veteránů, kde odehrajeme 6-7 turnajů za rok. Na antukové kurty u Sokolovny přijeli například týmy ze Studenky, Vsetína, Fričovic i družstvo ze slovenské Žiliny s bývalými ligovými hráči. Na jejich hru dohlížel i trenér Libor Mach, který je frenštátskou volejbalovou legendou. Já jsem začínal vlastně na základní škole, kdy pan učitel Mach, musím říct si podotknout, který to tady tak nějak dával dohromady ten volejbal, tak na mě ukázal prstem a řekl, ty budeš hrát volejbal, tak vlastně od té doby to takhle nějak funguje. To, že Frenštát volejbalem žije, dokazuje kromě postupu kadetek do první ligy i účast starších žáků v krajském přeboru a kadetů v regionální lize. Trenéři těchto celků budou přibírat nové hráče. V září se chystáme opět navštívit základní školy, obejít děti, zeptat se, jestli by si nechtěli zkusit do kroužku. Začínáme lehkou formou všeobecná příprava pohybová, míčové hry. Na starosti to bude mít pan Mach, který už byl zmíněn, který je prostě LF frenštátského volejbalu. A k letošním oslavám 70 let tohoto sportu ve městě přispěli i frenštáčtí veteráni. Domácí celek nakonec vybojoval vítězství v letošním Veterán Cupu.